Dobrý den, pojďme se podívat na obsah balení krabice s nosičem kol věncek, konkrétně typ variant 3 plus 1. Tak, otevřeme. Výborně. Tak, už na nás kouká nosič. Myslím, že to je trošičku, že je tady vidět. Tak, pojďme si ho vytáhnout. No, je to pěkný kousek. Tak, opatrně. Tak, máme ho naopak, takže ho dáme takhle. No, je to pořádný bitelný kus nosiče. Tak, už ho máme venku. Tak, teďka tady na první dobrou vidíme, co je uvnitř vlastně krabice. Tady vlastně máme upínací oblouk, tady je v tom sáčku veškeré příslušenství. Je tady vlastně i adaptér pro čtvrté kolo. A ještě uvnitř krabice máme pěkně barevný návod. A tady zase katalogový list s nabídkou nosičů od firmy Věncek. Pojďme se podívat na jednotlivé díly, které se nachází uvnitř krabice s nosičem kol Věncek variant 3 plus 1. Tak, máme tady 1, 2, 3 upínací ramena, takové ty jednoduché, tyčové. Pak tady máme čtvrté upínací rameno, to je takový ten klasický úsvorník, který slouží k uchycení čtvrtého kola. Máme tady dvě uzamykatelné růžice. Jedna růžice slouží k uzamčení, respektive k zajištění tohohle z toho šroubu, kterým se chytá nosič ke kouli. A druhá růžice slouží k uzamčení tohoto U-rámu k nosiči, aby teda nešel jednoduše sundat. Potom tady máme adaptér pro čtvrté kolo, který vypadá velice pěkně. To je pěkně bitelná záležitost. A klíč a imbusový klíč. Klíč slouží k zajištění nosiče ke kouli a imbusový klíč slouží k utažení adaptéru k nosiči. A potom tady je návod. Tak to vše.